Jede šrot, po silnici jede šrot, dohoní ho druhý šrot a chce ho předjeti. Jenže ten první šrot nechce lehce kůži dát a začne motor svůj mocně túrovat. Co je, vole, no na to zapomeň, nelej tady benzín na oheň. Po tom, že mě předjedeš, si můžeš nechat zdát, tak se do mě přestaň srát. Druhý šrot vidí, že nebude to v negliže, ať mi ten idiot prdel vylíže. Volantem otočí, vlevo prudce vybočí, prvního šrota tím zcela zaskočí. Dívej, pičo, jak s tebou vyjebu, na dvojítě z kopce předjedu. Jako čára žíznivá ti zmizím do dály, hoď ten svůj šrot ze skály. Druhý šrot, první šrot předjel asi po centák a zapnul si kazeťák se skupinou Queen. We are the champions, we are the champions, křičí homo sapiens a hustě sešlá plyn. Zíráš zmrde, jo, kdo je tady king? Silnice jsou pro mě volnej ring. Před chvilkou jsem vyžahnul 3 piva v hospodě, jsem naprosto v pohodě. 50 do kopce, 90 přes obce, vyser se na chodce, těch je jako much. Troubí a machrujou, navzájem se fakujou, sprostě se častujou, až tetelí se vzduch. Pičo z ryby, ty hodí čuráku, uhni sasty, chemák dědáku. Jak se řídě silnicí, jak tlupa Tatarů, nevšimnou si radaru. Fízlové, do piči! Dobrý den, pane řidiči, kam jste to uháněl ve svém Moskviči? Kolega v Trabantu nám tvrdí, že jste hasiči, žádnej požár v okolí však domy neničí. Ještě navíc, a to je nemilé, nadýchal jste nám 2 promile. Minimálně na rok vám teď vezmem papíry za ty vaše maníry. Trabant zas má propadlej techničák, však se oba domů dopravíte nějak. Odstavili vozy a šli pěšky do dály, na cestu jim zahráli. Ladili, ladilo, ladilu, české silnice jsou plný debilů. Ladili, ladilu, ladilej, v hrobě na Krchově tam jim bude hej. Ladili, ladilu, ladila, a ti stojí chuj a jezdí karatva.